taky také milujete pohyb všeho druhu? Tak právě vám ušili klasici z La Sportivy pohodlné funkční legíny Camino. Legíny jsou vyrobeny z prodyšného elastického materiálu, který neomezuje v pohybu a zachovává si svoji prodyšnost. Zesílení na kolenou, zadní části a nohavicích legín zajišťuje jejich vyšší odolnost vůči oděru. Elastický pas je opatřen vnitřní stahovací šňůrkou, díky které se skvěle přizpůsobí postavě. Dvě kapsy na nohavicích uchovají vše potřebné při ruce. Na levé noze máme průhmatovou kapsu a na pravé zipovou, která uchová potřebné celosti. Legíny jsou vhodné na turistiku, lezení a další outdoorové aktivity. Užijte si svůj volný čas na tomu.